Zdravím lidi, jmenuji se Pavel Novák a jsem tady s dalším videem. O čem pak to dneska bude? No, bude to o politice. Omlouvám se, když tak to vypněte hned, bude to o politice. Protože v Rakousku proběhly prezidentské volby, opakovaný druhý kolo prezidentských voleb, teda je potřeba říct, protože to poprvé si jim to nějak nepovedlo, soud jim to zhodil. No a o tom chci dneska mluvit. Ale ještě předtím, víte, už jenom necelý dva týdny a máme to, na co všichni čekáme. Přesně tak, bude premiéra Star Wars Rogue One, na kterou se hrozně moc těším. Jo, a pak budou taky Vánoce teda, jako na ty se taky hrozně těším, ale ta premiéra je před Vánocema, takže život je otázka priorit. Lidi, bude to nádherný, nevím, jestli jste fanoušci, ale já jsem. Potom ještě jedna věc teda. Hrozně moc bych chtěl všem poděkovat za komentáře pod moje videa, protože je to špica. Zvlášť teda, když natočíte video o Ortelu a komentuje to, typl bych si plno fanoušků toho Ortelu. Je to paráda, jako, hele, ale jako je to zbytečný, jako jo, já vím, že jsem blbej, já vím, že melu nesmysly, já vím, že mluvím hrozně a já vím, že u toho řídím, jako, takže i když teďka zrovna ne. Ale jako, OK, nikomu nebráním to tam psát. Nicméně k těm rakouským prezidentským volbám, jo. Hele, asi tak. Pravděpodobně to vyhrál ten Van Bellen. Ten Hofer už teda uznal tu porážku. No, jak bych to řekl, jo, to ani se nedá srovnat třeba s těma americkýma, ten Trump proti tý Hillary. Tady je to prostě krajní pravice proti krajní levici, jo? Jako i když je faktem, že ti zelení v tom Rakousku nejsou tak hrůzostrašní jako třeba zelení u nás nebo zelení v Německu, že tam je to spíš taková jako fakt sociální demokracie, ale zase pod slovem sociální demokracie si nepředstavujte to, co je u nás, která má akcent na ty ekologické témata. Jo. Tady u nás, nebo v tom Německu, to už jde prostě pryč. Jo. Tam, jo, tady je to gender prostě a platy a všecko možný, jo, a ty ekologické témata už tam nějak moc neakcentují, když jako určitě taky, jo, ale stylem třeba, že by lidi neměli lítat letadlama, jo, a tak jako, jo, prostě, takže je to takový jiný. Naproti tomu ta rakouská krajní pravice, ta je teda jako takhle, jo, ten FPO, myslím, Freie Partei Österreich, ona vznikla nějak po druhé světové válce, založili to takový neúplně fajn lidi, no a jako nějakým způsobem se vyvíjela až do té podoby, takže jako zase je to něco úplně jiného, než třeba je AfD v Německu, jo, to je zase někde jinde. A rozhodně se snaží, stejně jako to AfD, tak i ta FPO se snaží jako se zbavit úplně toho špatného, prostě ti krajní, jo, holí hlavy, prostě hajlování a tak, jako, a snaží se jako tu politiku, jakože nejsou prostě to, jo, úplně ten fujky a jako, jak se jim to daří, nedaří, že jo, tak to posoudí asi víc Rakušáci, než my, no. Jako v každém případě to teda bylo jako jeden relativně extrém nalevo oproti jednomu relativně extrému napravo, jo. Třeba jako ti zelení tam úplně tak nereagovali na tu uprchlickou krizi, tak jako třeba ti naši zelení, nebo ti němečtí, to je úplně někde jinde. Jo, jako, ale jako ten drift do toho krajního leva je tam taky znatelný. Když se podíváte třeba na jejich program, tak jako fakt už je kousek, aby taky sklouzli tady do tohohle. Jo, do toho, co, jako, já se přiznám, že
jakože krajní pravice je špatná, to asi nikdo o tom neuvažuje, jo, ale já si jako myslím, že to jako to do kraje, do toho leva, takový to já nevím, mně to přijde teda taky špatný a jako myslete si o tom, co chcete, no a problém je tady těch rakouských voleb, že přestože ta rakouská vláda z mýho pohledu je rozumná a nejedná úplně špatně, zase jako příklad vezmu tu uprchlickou krizi, kdy Rakušani byli ti, co prostě přišli s kvótama, protože jako měli obavu s tím, aby když Německo to prostě breakne, takže to nakonec zůstane u nich, tak jako aby se jistili. Rakušáci pak prostě bez problému začali stavět svůj plotek a jednali s těma zeměma na té trase o tom, jakým způsobem prostě tu balkánskou trasu uzavřít, jo. Tak jako, což mi přijde jako dost pragmatický, jo, i když někdo třeba může říct, že prostě jednali jako přívažek Německa, já si to úplně nemyslím, že jako to Rakousko je silný stát a nejsou to prostě nějaký loutky Berlína, i když mluví jedním jazykem, mají k sobě blízko, to je jako logický, že jo. Tak tam podle mě došlo, protože v tom prvním kole vyhořeli všichni ti kandidáti těch stran mezi těma dvouma krajema, takže tam asi došlo k tomu, že ti voliči prostě už se jim zajídá taková ta že v tom Rakousku, a teďka nevím, od kterého roku prostě ti socani s těma pravičákama, jako teďka nevím přesně, jak se jmenujou, tak už tam prostě hrozně dlouho jako mají tu pravolevou koalici, tu velkou koalici, a to bych řekl, že těm voličům prostě trošku vadí, jo? Že tam ta úplně jako kašlání na nějaký ideje, když teďka si plno, jo, já když vidím ty mladý politology, kde ti, co vystudovali teďka nejlíp, jo, a nejlíp Brně, takže prostě pravolevý vedení je mrtvý a takový, tak jako já si to teda úplně nemyslím, že základní ty pravicový a levicový ideje prostě podle mě mrtví nejsou a ty voliči to pořád oslovuje. Jako jasně, tady velká skupina voličů, které je to úplně jedno a volí prostě pragmaticky současnost bez ohledu na nějakou budoucnost, ale pořád si myslím, že tady ty ideje prostě mrtví nejsou. No a v tom Rakousku tam to teda dopadlo tak, že vlastně ti kandidáti tady těchto stran, těch vládních, jako ti vypadli a zůstali tady ty dva extrémy. No, přiznám se, že sám nevím, co ty rakouské volby přinesou pro nás, jo? Protože nevím, je fakt, že ten rakouský prezident je stejně jak ten náš prezident formální postava, jo? Že to není nějaký lídr tady v tom vládním směru nebo v tom mocenském směru, ale zase víme, jak tady tahle postava dokáže cloumat náma, což si zase u tady tohodle nemyslím, že by byl nějaký člověk, který by si s tamní ústavou vytřel zadek. Takže jako uvidíme, no. Uvidíme. V každém případě to, že se jim asi nebude líbit cokoliv s Temelínem a cokoliv tady s tímhle a tady s tímhle, no, tak to asi jo. Zase na druhou stranu pro nás a pro lidi, co žijou u nás, asi je lepší když ta rakouská politika bude spíš do toho leva, do té evropské integrace a tak, protože kdyby to bylo spíš do toho prava, tak já nevím, kolik lidí prostě jezdí do toho Ostrajchu dělat, ale to bych řekl, že by to neměli tak jednoduchý, no, jako nevím. V každém případě uvidíme, co nám to přinese, no a ještě teda jedna věc, v Itálii bylo referendum, kde teda, a já se přiznám, že tam tomu moc nerozumím, protože italská politika, to je fakt jako pro mě naprosto neprobádaná věc, jako tím, že
v té Itálii, ty vlády a tak, jako je to tam taková divočina, takže nevím, co jsem pochopil, tak Italové měli odmítnout v tom referendu nějaký změny ústavy, které by omezili moc toho senátu a tak, jako, že by rychleji ty zákony nějak se projednávali, fakt tomu moc nerozumím. Nicméně oni to odmítli teda, jako oni to odmítli, což bude pravděpodobně znamenat, že takový ten roztomile vypadající premiér možná skončí, což bude pravděpodobně znamenat, že tam teďka získá podstatně víc hlasů ta strana toho komika, jehož jméno si taky teda nepamatuju, Grillo mám pocit, ale možná se pletu. A pravděpodobně to bude znamenat, že některé ty italské banky asi půjdou do kopru, jo. Jako myslím si, že se s tím asi ta Evropská unie zase nějak vyrovná, možná ne, nevím, jo, nevím, fakt tady v tomto jsou takové jako, nemám to, je to už přece na Itálie velká zem a nechci tady toto predikovat. V každém případě opět bude to zajímavé sledovat. Lidi, to je dneska všechno. Dneska to bylo opravdu hrozný kecání moje. Jo, já vím, že mumlám, já vím, že říkám Jachova prostě. Já to všechno vím, ale tak to je, jako jo, když tak natáčíte prostě kamera před váma. Ale zase už mi rozmrzlo auto, takže můžu jet. Hele, díky vám, že jestli jste se dodívali až sem a prostě, já nevím, jak se to sdílejte a odebírejte a tak, jo. Lidi, mějte se, čau.